Zima. Neustávající vítr. Dlouhé zimní noci. Island je bezesporu země, jejíž podmínky dokážou zlomit i ty nejotrlejší. I přesto, že ostrov ročně navštíví 100 000 turistů, počet cizinců žijících na Islandu je jen okolo 7 000. No a 5 let zpátky jsem se stal i já jedním z nich. Tento ostrov v sobě skrývá něco, co už se dlouho snažím pojmenovat. Na otázky typu, co mě na Island přivedlo a proč zde zůstávám, vždy dávám odpovědi v ocení nebo příroda. Hluboko vevnitř si ale uvědomuju, že neříkám plnou pravdu. I když to jsou všechno pravdivé důvody, neustále si říkám, že tohle celé musí být přece součástí nějakého většího obrazu. Pouze stále hledám ty správné slova. Slibuju, že následující krátká odbočka začne dávat později smysl. Tohle jsou krásné Beskydy, z jehož podhůří já pocházím a kde jsem vyrůstal. Zde jsem strávil většinu svého dětství výletováním s mými rodiči a prarodiči po místních kopcích. Do přírody mě to nepřestalo táhnout ani na střední, kdy se tyto lesy a kopce staly skvělým útočištěm, když jsem se jako propadlík s absolutní nechutí ke škole vyhýbal všemu, co dýchalo autoritou a řaděním se do systému. Tohle je nejdál, kde si můžu vzpomenout, že jsem při mém objevování koutu Beskyd ucítil něco, vzdáleně připomínající mé pocity z Islandu. O pár let později jsem poprvé vkročil na tento kouzelný ostrov. Stále si pamatuju mé první dojmy, ale těžko se popisuje nepopsatelné. Nerad používám tuhle otřepanou větu, ale bylo to trochu jako se najednou ocitnout na jiné planetě. Krajina je zahalená v jakémsi kabátu tajemna a vy nevíte, na jakou stranu se dříve podívat. Nízko položené slunce si hraje se stíny a barva krajiny se neustále mění před vašima očima. Z ostrova je cítit taková nepopsatelná energie. Čím více času jsem na ostrově strávil, tím více mi ostrov ukázal. Island mi otevřel svou náruč a já kolem sebe viděl nekonečný potenciál. Doslova a jednoduše jedno velké hřiště pro fotografa a milovníka outdooru. I přesto, že tyto aktivity pro mě byly vždy skvělou záminkou pro to vyrazit ven, být úplně sám v této krajině, obklopen ničím než panenskou přírodou, byl neskutečně transformativní zážitek. Jedná se téměř o meditativní počin a já tyhle solo výlety doprostřed ničeho začal praktikovat čím dál častěji. Začal jsem zažívat neskutečně silné zážitky sebereflexe a navíc z vrcholku místních hor veškeré mé starosti najednou připadaly tak bezvýznamné. Vše najednou dávalo smysl a já si začínal uvědomovat, že jsem nalezl druhý domov. Ostrov mě naučil mnoha věcem. Ukázal mi, jak je vše v pohybu. Čas plyne a plynout bude, i až tady nebudu. Vše je pomíjivé a jediným správným směrem je dopředu. Vždy jen dopředu. Ukázal mi sílu přírody a to, jak my jsme pouhým hostem na této nádherné planetě. V momentech stresu a úzkosti mi ukázal, jak získat nadhled nad těmito situacemi a jak moc je perspektiva důležitá věc. Vydej se sám do přírody doprostřed ničeho, vylez na hory, jeď někam na kolo, nebo se vědomě toulej po lese a sedni si pod strom a pomalu si začneš uvědomovat, že tvé starosti a strachy jsou pouhými výplody tvé mysli. Co když je to ono? Co když pocit, který jsem tehdy ucítil uprostřed beskydských lesů, je ten samý pocit, co zažívám na Islandu? Co když je to ono nehostinné počasí a opuštěnost ostrova, co umocňuje tento pocit a napomáhá mi sebe reflektovat, expandovat a vystoupit z mé mysli a vidět věci s nadhledem? Ať už je to cokoliv, spojitost této všude přítomné energie a dechberoucí přírody je uchvacující. No a zima a špatné počasí? Jedná se jen o další lekci ostrova. Měj trpělivost, žádná bouře netrvá věčně. Jak v přírodě, tak i v životě. Buď pokorný. Pro ty nejkrásnější věci v životě musíme vydat naše úsilí a energii. Cesta za našimi sny není vždy jednoduchá, ale na konci cesty na nás vždy bude čekat odměna. Podobně jako život na Islandu vždy není jednoduchý a nehostinné podmínky jsou cena za to v této dechberoucí krajině žít. No a já jsem připraven tuto cenu platit každý jediný den.